starají levá pět půl. Tři starají levá pět půl a sto. Pravá čtyři rozbalí. Hned levá dva a čtyřista. Levá dva dlouhá a čtyřista lev. Pravá čtyři pacha a čtyřista. Bude brzda pravá osm tornante guma. 250 rajt. Levá šest ven. 150 levá osm tornante guma. Do pravé čtyři dlouhé. 400. Pravá 8, tornante guma. Do levé 2 a 200. Levá 8, tornante guma. Do pravé 4. 250 rajt rovně. Levá 7 ven. Do levé 3 a 150. Pravá šest utáhne ven. Do pravé dva dlouhé moc. Do levé dva ven a 200. Levá šest dlouhá. 350 lev. Pravá šest utáhne ven. Do pravé tři dlouhé a 100. Levá tři probrzdí hned pravá osm tornante. Guma konec. 350. Levá 8, tornante guma. Do pravé 4 dlouhé i. 100 right, levá 4, full a 300. Bude brzda pravá 8, tornante guma. Do levé 3 a 200. Pravá 4, rozpalí dlouhá 150. Brzda levá 6 utáhne. 150. Levá 3 ven, spraj. Levá 6 dlouhá utáhne. 200. Levá 4, cut full. Do pravé 4. Rozbalí. Hned levá 4, cut full. Do pravé 4 utáhne. Hned levá 3. A 100. Levá 3. Hned do levé 3, cut full. Horizont. 350. Pravá jedna i na hned levá pět za břehem kat málo. Do pravé tři, hned levá čtyři, do pravé čtyři kýple. Hned levá tři, do pravé čtyři full a 400 blásenku, right. Levá čtyři dlouhá, do prsta levá šest, rozbalí ven u červené. A sto levá šest, kat za břeh. Do pravé tři, 200. Pravá pět, rozbalí ven, 300. Pravá čtyři full ven do svodidlo a 250. Pravá čtyři utáhne, hned levá tři kat. 300 vlásenkou. Right. A bude prsta levá sedm u červené. 300. Pravá šest utáhne, rozpalí. A 400. Bude prsta pravá osm tornante na konci guma. 100. Levá dva ven a 200, levá sedm ven. Dvěstě padesát let, pravá pět utáhne, kat moc, hned levá čtyři a hned pravá sedm, kat zavře. 200, pravá tři a 350 lásinků, bude prsta levá šest dlouhá, do pravé čtyři kat. Do levé čtyři rozbalí in. 150, pravá 4, rozbalí full ven. A 200 lev, pravá 4. 250, pravá 4, do lesa. A 150, right, levá 4, bacha, rozbalí. Do pravé 3 ven a 150, prsta, pravá 6, rozbalí ven. 200, pravá 6, dlouhá kat. A 100, levá 8, tornante guma. 150. Levá 4 a 150, bude prsta levá 6 utáhne kat. Do pravé 3 dlouhé moc, 250, levá 7 kat málo.
Do levé 3 probrzdí, do pravé 6 stáhne. Do levé 3 dlouhé, ven. 150, levá 3 dlouhá, probrzdí, hned pravá 8, konec guma. Do levé 2 a 350. Pravá 4, do prsta levá 5, utáhne dlouhá. Do pravé 3 a 350. Levá 3 dlouhá, full na konci utáhne, in do prsta, pravá 4 ven, hned pravá 6 utáhne ven. 80. Pravá 3, do levá 2 přes horizont. Do pravé 2, do levé 5. Do pravé 5 kap. Do levé 5 rozbalí, do pravé 5 rozbalí, dlouhé. To levá 6, hned pravá 4. Do levé 8, tornante rozbalí. Vlásenkou left. Pravá 3 dlouhá, dlouhá, dlouhá. Mocký plev na konci utáhne v půl. A 300. Pravá 4 kap půl. Do levé 4 rozpalí. Hned pravá 4 rozpalí půl kap. Do levé 3 ven. 150, levá 4 půl. Do pravé 2. A 450 vlásenkou bude prsta pravá 8 zavře. 300. Levá 8, tornante. Do pravé 3 ven. A 300 vlásenkou. Lev. Pravá 4 rozbalí, půl a 400 right. Levá 4 utáhne, 150 lev. Pravá 4 rozbalí, 150 a cíl. Ještě. Ještě. A dobré. Super, si.